Jo. A nechci spoilovat, nebudu spoilovat. Ale jako líbilo se mi to osobně. Nebylo to vůbec špatný. Continue? What? New game? Hele, tady to není nějak strašidelný, to je spíš taková jako zombie akce, ale styl Rayman, jo. Jakože hop, hop, ho, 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 zombík, bum, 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 hop, hop. S tím, že to má takový plnulej příběh a atmosféru a všechno. Počkej, to reload, last point, já chci. Sakra, já to chci od znova. Už tam je continue. Select scéna. Tady pokračovat, kurva. Played Nightmare mod, ne. Select scéna. Počkat, já se podívám, jestli tam jsou savey, nebo tak něco. Vydržte. Dokumenty... ne... Deadlight... Save game, jo. Tak vydržte, já to ještě vypnu. A zase zapnu, protože mě sere, proč je tam save. Až tam nechci save, pak chci začít úplně od začátku. Já jsem to jako nehrál, jo, já jsem to jen zapnul, abych vyzkoušel ovladač, to bylo všechno. Takže jdu rád. Teď. Takže hrozně rychle, tak já nedávám jako, když si jdu dělat kafe, tak nedávám úplně plnou, já nevím, 2 litry vody přece. Si tam dám akorát, už to mám v oku nebo v ruce, nebo já nevím, jak to říct. Proč tam dám tolik vody akorát, dojdu si na záchod, dám si cukr, kafe, přijdu, chviličku postojím, zaliju, přijdu. Jako, proč bych se s tím měl srát hodinu? Možná to bude chtít trošičku stlumit audio. Ale nevím, ale když tak si řekněte vy, že já to nepoznám, já si to můžu slumit na sluchátkách, že jo. Takže pokud... a tam je zase continue. Oh shit, wait. Omlouvám se vám za zdržování. Select scéna. Tady to... jo. Just like sharks. They stop moving, they die. That's how you are, Carla. Save yourself. A hlavně ta hlavní postava má strašně dobrý hlas, nebo teda mně se aspoň líbí. After the storm came the calm and silence that make men crazy. Tell me what the fuck happened here? She's been bitten everywhere. She knew she shouldn't have gone outside. You killed her, you bastard! You murdered her! She's dead! What the hell have you done? Why? We'd all be dead by now because of your little sister. How many times have we said not to separate from the group? Never means never. Shiny drawing their attention even more. Either we reach the military shelter that you talk about so much, Grandpa, or we'll die right here. The radio message said that it was around here. Už k tomu nejsou titulky, no, takže se omlouvám. Snažil jsem se je najít, ale... Let's get out of here. Come on! I'm not leaving my sister here all alone. Nothing can be done now, Stella.
Stella. Get out of here. Get to the sea. I'll meet you. I've got to find my family. It's the only place they could have gone. Stay strong, Randy, and good luck. I know we'll find them. That day was not the beginning of anything or the end of something. It was just one more day. A day like any other. The world was dying, and we were its survivors. Good luck, Randy. Oh. Vidíte, já jsem to říkal. Není se čeho bát, je to prostě Raymanho psačka. Secret found. Jmenuji se Randall. Sakra, tudy už asi neprojdu. A kurva, zombice! Jo, není to nějak strašidelný, je to prostě hopsačka. The wood is rotten and the planks are weakened. O kurva, zombíci. Jdou za mnou, hajzlové. Seattle's safe point must be the last stronghold in all the Pacific Northwest. Anybody alive must be trying to reach it. Tady máš, děvko. Pojď sem, kámo. Už upad. Já to jsem nechtěl. Kurva, další. Krávo, pitomá. No, to asi tam nevyskočím. Uuu, do piči, trošku se nám bugnul chlápek. Chudák, dobrý už, to cupitel. Tam nahoru asi ne. Jako je to dobře graficky udělaný, jak psala Insane, takový atmosférický. Jo, je to možný, že to byla posmrtná křeč. Oh, jsem mrtvej. To asi nepůjde, ne? Takhle hop, hop, ne, musím se rozeběhnout. Jinak to nepůjde. Aha, dop. Sakra. Hmm.
Tak když si mě ještě dají, že jo? Ty zombíci, vidíš, jak ke mně ještě jdou. Ne, teď už vím, jak. Já jsem myslel, že musím přeskočit i to zábradlí, ono to trošku splývá, bohužel to v zábradlí není. No, easy. Tak Tomb Raider prostě takový. Ou. Pohodička. Dělej. Ben and the others made it out. They deserve better than this world. Ooh. Oh. Come on. Debilci. Wah. Oh. Dolů, ty vole. Paráda, pohodička. Fasite kit. Nejsem zraněný, tak nic, nevadí. Jo, je to prostě takový Limbo, Rayman, všechno v jednom. Hop. O můj bože. Status update up. It says here the highway is at the end of this tunnel. It's a straight shot to the safe point. Shannon and Lydia might even be there by now. Tam určitě něco bude na druhé straně. Hop. Nice. Halo? Sakra, je to prázdný. Co to? Tam proběh hajzl. Dead people, corpses. They don't impress me anymore. Čeká, já to možná dám o chlup na hlas, jestli to nebude vadit. Ty vole. Easy. Hehe. Tam dole jsou zombíci. Což je na ovno. Nebo ne zombíci, prostě mrtvoli, ale... Vsadím si, že to zombíci budou. Hned jak budu lehce za nima. Jo. Kurva, běž, kámo. Běž. Oni jsou nějaký rychlí, ne? V té vodě. Kurva. Dobrý, ještě že jsou debilní. Jo. Má taky takový trošku labilní hlas. Dobrý.
A kurva. Oh. Dobrý, zvládli jsme to. According to the map, I should cross this highway to get closer to the safe point. Hop. Oh. Tady nic není. Sakra. Ale jako Mickey Rourke ho asi nedabuje, nevím jako, je to možný. Deadlight. Jako mají to hezky udělaný, nebo mně se to aspoň líbilo po grafické stránce. These are the leftovers of the war between men and shadows. A snapshot of what we become. Bloody hell on earth. A kurva, už jdou. A dobrý. Teoreticky bych se mohl nalákat zombínky. Možná, když tady nějaký bude. O, do prdele! A! Tak to jsem nečekal. Vyskoč, vyskoč, vyskoč! Easy. Debil zasranej, ty vole. Vypadá to na sekeru. Kurva, vem jí. No. I found a firefighter's axe. Thanks, buddy. Paráda, už se máme čím bránit. Jo, takhle dokonču nepřátelé, jo. Ty děvko, mizerna! Sakra, už jsem to, bez energie. Můžu počkat chviličku, až se mi doplní. Oh. Co to? Jo, aha, ty vole, už to chápu. Já jsem se držel na zimce. Tam už asi nevylezu. Sakra, to se mi moc nepovedlo. Já jsem idiot. Je mrtvá, dobrý. Není mrtvá. Já nevím, jestli tam vidíte nebo ne. Jedna zasraná svině. Hop.
ptáci. Damn storm. Lydia? No, I must be tired. My mind is wandering. Oh, já jsem se dolů. O do piči! Dem. Debilové. Stopnu, tam bude. Jo, dobrý. Utíkej, kámo, utíkej. Shit, there's too many of them. Táhněte do sraček, idioti. Dobrý, pohodička. Kurva, pojďte. Já tady počkám zvejně. Ou! Jsem tam malém upad. Jak se kutá? Tak tohle dobrý. Sakra. O. Na střechu, jo. Damn stupid shadows. Whee! Přiznám, že tohle jsem si nevšiml poprvé, když jsem to hrál. Nebo aspoň si to nepamatuju vůbec. Maximum stamina increase. Námrt, ty vole. Tak tohle jsem si určitě nevšiml. Já to jenom, že se mi nic nezvětšilo. Sranda. No, mají to dobře za to. I can hear something. Ale neslyším vůbec nic. I don't understand, man. If he's already dead, why do we need to hang him? Power must be made visible. They should know that we're keeping watch on him. Who? Those things? No, I mean the survivors. Besides, what the hell do you care? Orders are orders. Come on, let's go get the next one. God! Waste of time! Hey, buddy. What lasts longer? Bricklayer's house or carpenter's house? I bet you $100 you can't solve it. Carpenters? Listen, when someone asks you something like that, you just answer, the toughest house is the grave diggers. All gravestones last forever. Till fucking doomsday. You asshole. What did they mean, keeping an eye on the survivors? Orders from who?
To vůbec nepomáhá. Oh, možná trošku jo. Můžu potišejc. Seattle isn't a safe place. Everyone I care about is in danger. Do piči ty červený blesky. Au! Dem. Jsou za mnou. Máte po piče. Hlupáci. To nepřeskočím. Sakra. Ramus. Hop. Sakra. Tam se nedostanu, co? No. No. Hej. Come on. Už jdou. Dobrý, rychle, tak a hop. Pane bože, proč já jsem tak dobrý? Snad ani nejde. Up. The news was right. Something big happened in the city. People went to war against the shadows, military and common man alike. It didn't end well. Sakra. Ou, jasně, už to chápu. Co? Musím dostat sem. Easy. Brnkačka. Pš. Tamhle jsou idioti. Já to podle mě budu muset nějak mačkat. Jakože zmáš tohle, poběžím, nevím. Ale tohle už nejde mačkat vlastně. Sakra. Lost. Ať ti neprobudím, ať tu kurvu neprobudím. A kurva, běžíme. Debil, jsi. Ne! Kurva, teď jsem... zmáš špatný tlačítko. Na co by ti byl tank, prosím tě? Zbytečný. Hop. Come
prostě jinak nejde, ty vole. Jo, dobrý. Asi jsem předtím držel klávesu. Zbytečný. Tank je prostě zbytečný. Hehe. Dělej. Kurva. A kurva. Dobrý, ty vole. To bylo fous. Ou. Nahoru už asi nejde, co? Ne. Dobrý. Hop. Hop. Dobrý. To bylo jen tak tak. Tamhle je otevřený okno. Jen tak tak. Secret found. Medicine book. O můj bože. Jsou tady ty muchy. Music box. Shannon gave Lydia one just like this for her birthday. Were they here? A slaughtered family. And another graffiti signed by the new law. This is what happens to those who steal from death. Ta skřínka se mi líbí. Ale vypnu ji. Music box. Co? Tak to je žert, ne? Someone took care of them the quick way. Ty vole. Above their heads. Graffiti. Stáněte vy kurvy, jsem mrtvý. A budu muset skočit na ty. A nebo se upeču, jedno z toho. Ne, pohodička. Dobrý. To bylo brnkačka samozřejmě. Dobrý. Já jsem myslel, že musím něco zmáčit, abych se chytil. Oh yeah. Nepotřebuji medicínu. Sakra, tamhle je řetěz, na ten nedosáhnu.
sluchačka. The days of wasting bullets have passed. In Kayshan, we shot at anything and everything. But the days of wasting bullets are gone, Randy. I'm not sure you ought to do it. Ben Parker, since when did you ever have a problem with excess? I need to learn how to shoot this thing. I'm sure I'll need it. This ain't like the rifle you carried in the mountains. First, you need to load it. The key resides in being quick, like those guys in the casinos with cards. Quick fingers, soft hands. Practice makes perfect. What do you think of that, Ben? Well done, Connor. Oh, tady to vlastně musíš držet, now you have to show me your aim. Try to shoot that can over there. That'll be easy. Kurva, čím se střílí jako? Ne? Ne. Ne. Kurva, čím se střílí jako? To nechápaju. Čím to říkal? Erkem. Nevím vůbec, čím se střílí. Ne. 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 Tady není střelba, kurva. Počkat, ne, start. Option, settings, game setting, controls. Shoot. Tady tím. Aim, tady tím. Jasně. Kid, I like your style. Well, let's think of something harder now. Hey, you see that crow? Pluck it before it flies off. Stop. Cože, jak to, že I think it's time to do something about this poor bastard. It's cruel to leave him tied up like that. Teď mě sere, že tam máte kameru, tam je zombík. Take the shot, Randy. Let's do right by ale zatím mu nic moc nejde, takže. There's no glory in killing the dead a second time. This is just what it means to survive now. Make sure you always aim for the head, Randy. Always in the head. Always in the head. On 12 nabojů. Do Magnum. Kecám, to je nějaký zapráskaný revolver. To je úplně citlivý, ne? Co? Nabiju si. Tohle my jsme tomu vždycky říkali, nebo teda já jsem tomu říkal klobouček tomu, víš co? Pravým kloboučkem. Kámoš tomu říkal se na houpička, ale mě to moc jako jo, jo, ale... That's Parker's motorhome. Sakra zombíci, nebudu plejtvat nábojema. Pokud to nebude nezbytně nudný. Tak, dobrý. No, to je lékárnička, tu nepotřebuju. Já teď ne... Zase musím pro... Jo. Oh! Ty kurva! That fire is blocking my path. The smell is horrible. If I could find a way to put it out. Oh, tamhle ta vodní nádrž. Easy. That water tower looks weak. I could tackle it down.
Oh, bitch. A waste of precious drinking water. But I have to find my friends, my family. Oh, mohl bych se jít takhle. The fire should be out now. Pojďte vy, hajzli, ha? Jsem tady. Sakra, oni jdou tudy. Jak upad. Hlupáček. Ty vole! Je na kaši. Dobrý. Potřebuju životy, mám už jen dva. Sakra. God damn. I kill you, freaks. Sakra. Jo, takhle asi, hop. Sakra. No. Počkej, je tady vůbec díra? Jo, je. Bomba. Tam něco je? Jo. Hehe. Dva náboje. Paráda. Se může hodit. Jo, ale je to dobrá hra. Já to hraju teď po druhý. It seems that those planks block up the way to the rooftop. I think that those shadows might be of help to me. Tak pojďte. Debilci. Škoda, že budu muset ještě to pozabít. Nebo ne? Freaks. Looks like somebody had a hard time with the end of the world. Everybody reacts to fear differently. Ať se to neutrne, prosím. Hop. Dobrý. Kam teď, kurva? Jo, dobrý. Jo, hop. Dobrý. Dobrý. Hehehe. Sakra, co to? That's the helicopter chasing my friends. Let's go quick. My friends are in danger. Dobrý. Hop. Hop. Kurva, co teď? Asi dolů, co? Jo, asi dolů. Hop. Hop.
Ty vole, to bylo fous, kurva. Je tady něco zajímavého? Jo, tady. Nějaký odpad. Už nemůžu náboje, dělaj si srandu. O, mám si malý kabátek. Hop. Já jsem blbej. Pojďte. Já jsem si jich malým nevšim. Debílci. Ty vole, to bylo jen tak tak. Aha, to je na chvíli. A to asi takhle nepůjde. Ještě to posunu kousek. To by mohlo stačit teoreticky. Hop. Tak ne, ještě kousek. A počkat, to nepřeskočím. Jasně. Pohodička. Ty vole, děláš si srandu? Dva jednou ranou, dobře. Paris. That sounds like a car. What the hell is happening out there? That's gunfire. Charlie Delta Oscar, requesting survivor transfer. One target down. Jseš v pohodě, kámo. Jo, já jsem zvědavý taky na Strongholdy. Parchanti, zavli Bena. Já jsem si zase dneska kupoval to... To kundy! Utíkej, utíkej, utíkej! Hey! Be careful where you put those bullets! Let me die in peace! Sam? Is that you? Wayne? Come in. Fast. What the hell happened? Everything is my fault. Sorry, Wayne. Oh, God. I'm sorry. It's okay. It wasn't a good idea coming here. They've gone crazy. Those men appeared out of nowhere and attacked us. Good God, they've shot me. I'm bleeding to death, Wayne. Where are the others? The whole world is dying. Where have they taken them? I'm dying, Wayne. You were going to die anyway. No. No. I don't want to die. No. I have to save my comrades. Where have they taken them? Wayne. The safe point. They're all there. Women. Where have they taken them, Sam? Children. Tell me now. You've got to... Women, children, my family. Carl's dead. And now you are too.
I've got to get to that safe point. Musíme se tam dostat. Vysvobodí naše přátelé. It's blocked. Tam asi nevyskočím, ne? Hop, hop. Nice. Do prdele těch je. Hele, na češtinu jsem se koukal, nebo jsem ji hledal, aby z toho všichni něco měli. Bohužel... Bohužel jsem nic nenašel. Jako bylo tam něco na úložtu, ale pokud to není nikde... Jakože oficiálně, tak si myslím, že to je blbost, jako aby to bylo jen na úložtu a jako žádná jiná stránka tu češtinu nikde neměla, to mi přijde spíš to jako fake a nějaký vir. Neboj se, holka. A do piči, ono jich je víc. Dokundy. Dem. Sakra, musíme utíkat. A kurva, já jsem neskočil. Run! Seru na vás. Teď si chvilku odpočinu, naberu sílu a jdu dál. Sakra. Dobrý, pohodička. Vy kurvy mě nedostanete. Uhu. No. Nábor. Nice. Debilci. Pojďte si pro mě. Mé jméno je Randall. Shit. The end of the line. Nobody knows when the end will come. Until it's too late. Jako hele, já taky neumím úžasně anglicky, jo, vím to, ale není tam nic těžkýho. Nebo prostě, když nevíš, tak si domyslíš, ten děj se dá celkem jednoduše pochopit. Kde to kurva jsem? Takhle to vypadalo dřív. I keep having this dream. I'm running through town. I don't know if I'm running away from something, or if I'm running to something.
Musím se pospíšit. Then I see it. My house. I have to get to the house. They're in there, waiting for me. And that's when I wake up. Now's not the time for a poor man to walk here alone. Have you got a screw loose? Let me see that blood. Bites? Bites? Any bites? It's not mine. It's just as a precaution. Precaution. You know what happens. Don't come any closer. It's fine, it's fine. The rat knows. The rat smells it. Don't touch me. Who the hell are you? Let's go, this place isn't safe. Follow me. Co to za dětka, kurva? Jsi nějaký krysý muž. Do prdele, co to tam pasti? A do hajzlu. I'm surrounded by shadows and the rat kept all my weapons. Námrdová pastička. Here. Come on. Pojď sem, kámo. Potřebuji tě. Debil. A homemade trap. It has a I have no matters. Welcome. I'm Harold the Rat, and this is my labyrinth. Don't believe your eyes. Even if you don't know where I am, call me when you need me. Follow my directions until the end. You have to earn the right to finish. And be careful with my creations. They will kill you if you're not smart, Mr. Wayne. This is a high level. Oh, this ain't... Ty vole, ty mě to rozmašíruje. Já nemám pistoli, jo. To je konec. Kurva. Posrané pasti. No. Vydrž, kámo, vydrž. Oh. Všechno se tu trhá na kaši. Čemu se směš, ty hajzle? How the hell do you know my name? The rat knows everything. The rat smells everything from down here. I will unravel the mysteries of this land. Come on! Come on! Očka ta option. Mně se zdá, že on furt mluví potichu. Jo, právě víš co. Musí se dát bacha. A já jsem tady? Sranda. No, když mi to k ničemu nebylo, ale aspoň se dostanu na žebříček. Nic tady není. There's no time for questions. There's no time for answers. What about you? Why aren't you coming with me? Rats always have their own paths. Oh, to jsem nechtěl. Kurva.
Já jsem myslel, že to přeběnu. No, tak asi no. Musím skákat. There's no time for questions. There's no time for answers. What about you? Why aren't you coming with me? Rats always have their own paths. Ty vole, kur... piče. To jsem nedělal v Dark Souls. Sorry, There's nebyl no jsem s Rat Kingem. Ty vole. There's no time for answers. What about you? Why aren't you coming with me? A já na to strčím nebo tak něco, vole. Oh, vyskoč! Ne, do piči, proč jsi mě chytil, ty zmrde? There's no time for questions. There's no time for answers. What about you? Why aren't you coming with me? Rats always have their own paths. Se musí nějak, protože... No! Ty vjebana... Teď mě zabije, ty vole, to je úplně k ničemu. Tamhle toho musím přivolat. Ne, nemusím, to je píčovina. There's no time for questions. There's no time for answers. What about you? Why aren't you coming with me? Rats always have their own paths. To je úplně jedno, že to člověk hrál, vole. No, to je úplně k píči tohle. Já... To prostě nestíhám. Jak jsem skočil, neměl jsem skákat dál, ale měl jsem se vrátit, možná. Jo, takhle. There's no time for questions. There's no time for answers. What about you? Why aren't you coming with me? Rats always have their own path. No, já nemůžu zběhat. Já to prosprintuju, proč já běžím normálně jak nějaký pičus. My god! There's no time for questions. Questions. There's no time for answers. What about you? Why aren't you coming with me? Rats always have their own path. Ty vole! Ah! Easy. Ježmarja, proč já jsem tak skvělý? To není možný. Co jsem to našel? Prostě námr. Všichni věděli, že se tady něco stane. Dobrý žebřík. O do prdele! O do prdele! Já vlastně nepotřebuji teď, ne? No jasně, kámo. Já musím, teď musím skákat. Můj beze. Op. Op. Jsem v pohodě? Co to kurva? Tamhle nějaký klíč nebo co to bylo? Quick, you're doing very well. Follow the directions. They'll take you to the end. The trap door is closed. It has a precarious opening mechanism that I can't manipulate from here. Ha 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 ha.
Prak. My true guide left this world a long time ago. Sranda. Ale já myslím, že to je 3 až 4 hodiny. Did you save my life just to kill me? Is this some kind of test? You're doing very well, my friend. You're almost perfect. Not everyone gets this far. It's always difficult to stay on your feet and stay alive. Even more so these days. Wait. I need to find my friends. One of them was murdered on the way to the safe point. Proč já nejdu taky tam tudy? Že to spustí nějakou kouli. Vodička. Uí, hop. Uí, hop, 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 hop. Dobrý, jsem v cajku, jsem v cajku. Aha. Uf. Oni tam píšou crouch, ne? Ne, co to? Vždyť jsem si crouchnul, kurva. Aspoň teda doufám, že tam píšou crouch. Nešaj na mě, to je obludko. Děkuji. Kosti? Necklace, rat bone. Bomba. Aspoň něco jsem našel. Uí, co trlo? Co to? Co je to kurva LT, ty vole, vyjebaný Xbox mrtka, ty vole. My god, ty vole. Pravý, jasně. To je R1, vole. Debilita tady to. Ty vole, LT, filu to do piči, co je LT? Na tom posraném Xbox ovladači, ty vole. Left Dumbledore, vole. Left Tutu. Nevím, co to je, ty vole. Proč tam nedávají na výběr, ty vole. LT. Left. Turn. Nevím. Tam je nějaká páčka, vole. Co to... L2, díky, ty vole. No jasně, dobrý, tak jako jak já mám vidět, co to u Xboxu je, ty vole, teď je celý vyjebaný ten ovladač, ty vole. Horší ovladač nemohl nikdo vymyslet na planetě Zemi. Omlouvám se vám, který ho milujete, vole. Nemyslím to tak, ale... Zmačkně to LT, ty vole, pomůže vám to, jo, že se narolil do nějakých píči pastit, ty vole. Hop. Hop. Nefunguje to. Asi to moc nefunguje. Hop.
Hop! Asi se točím málo. Nejspíš. Podle mě jdu dělej, víš, dolů, neboj se toho, zmáš LTčko, ty vole, to pomůže všem. Ty jo, mačka. No, teď říkám, že jsou to, vole... jako jde jen vozvyk, že jo? Ale prostě, já jsem zvyklý L1, L2... Ty vole, kurva! Píča, vole, dej to mačkám, co mám dělat, ty vole? To musím takhle, to nic nedělá určitě. To je sračka, my god! Jsem mrtvý. Nazdar. Pojď se podívat, jak umírám. Hru. Hop. Hop. Zmáčkněte roll, když landujete. Já jsem to dokázal, pane bože, oh, kurva. Já jsem nejlepší, já to vím. Ty jsi konec hry, prosím tě, ty vole. That crazy old man is playing. To, že se vždycky něco nepovede, nemusí být konec hry přece. To jestli vzdáváš hry, jakmile ti něco hned nejde, tak... Bohužel, no. Jako... No stejně mi je to jedno, že jo? Stejně nevím, co je LT, i kdybych ho měl teď v ruce, ten Xbox ovladač, tak prostě bych se musel takhle koukat a hledat jako kot, víš co, vole. Jako ono jde jen o zvyk, to je to, že jsem s tím akorát dlouho nehrál, víš co. Jasný, že kdybych s tím hrál obden, s tím ovladačem, tak... si na to člověk zvykne. Ale v životě já bych prostě do Xboxu nešel. Zvlášť kvůli tomu, abych, vole, nemusel zkoumat tlačítka, ty vole, ten jako... Prostě bohužel se mi nehodí do ruky ten ovladač, tak... To si to radši, vole, 18krát projdu znova a znova a znova a znova, než si zjistím, co to je. Čum! Teď mi to neporadilo, LT. More of those strange symbols. More. That's it. Oh, já jsem zapomněl vystřelit z luku. Proč jsem pospíchal? To nikdo neví. Proč jsem pospíchal? Čau, Kerengu. A kámoš, já si hodně bohatý, jako, já bych si nemohl dovolit, jako, když se mi jednou něco nepovede, tak hodit ovladač o zeď a za 1500 nebo 1600 si koupit nový. Tak bohatý, bohužel nejsem. To jako ne, já, jako, sice nadátek, jako, já sice nadávám, ale... Jasný, jako, kdybych nad tím trávil... půl hodiny a furt to nešlo, tak se na to asi vyprdnu a vypnu to, ale v životě bych neroztřískal věc, to jako ne. Jo, neříkám, kdyby můj ovladač stál stovku, bohužel nestojí. You want to go back outside? Right now? No, Mr. Wayne. Now is not the time. Tam nedostřelím, kámo. Ty zmrde. Jo, když já tam nepotřebuji. Ping.
Ne, jsem mrtvý. Teď nechápu typosku, ale na ovladač za 1600 máš, co? Proč je tady tohle? Kurva, do čeho mám střelit? You want to go back outside? Right now? No, Mr. Wayne. Now is not the time. Sakra, co jsem tady udělal? Starej vašou stepu směr. To mě nenapadlo, ty vole. Jako, asi bych možná to přišel omylem časem, až bych začal mačkat všechno. Až bych hodil s ním ovládačem do zdi, víš co. A náhodou by to zmáčklo trouhelníček. Good, you did it, Mr. Wayne. Are you happy now, you crazy old man? Yeah, I'm happy. It's been a long time. A very long time the rat's been living down here. Even before the epidemic, you could smell what was going to happen. The rats smelled it. Them, the rats, they were already fleeing. Yeah. Come with me. Ne, Duskaj, jestli tě ta hra nebaví, tak už můžeš odejít. Tady to dohraju dneska a končím. Do bísku, já nemám ovladač od Xboxu. Proč bych si kupoval ovladač od Xboxu? Vždyť je hrozný. Pro mě. Mě nevyhovuje prostě. So I built my hideaway here. The evil cat will never look for a live rat in a rat trap. Make yourself at home and don't worry about the smell. Rest now. Take what you need. Why the hell have you brought me here, crazy old man? You should have been back by now. Mám PlayStationovej. Rat has a son. DualShock 4. He can leave. Mě prostě PlayStationářský sedí víc. Jako já proti Xboxu nic nemám, jen prostě je na mě zbytečně moc velký. Nepotřebuji takový ovladač. Nehodí se mi do ruky. Ale jako jde jen o zvyk, o nic jinýho. Ale proč bych si měl zvykat na něco, co nějak nechci, když si můžu koupit to, co chci a to, co se mi hodí do ruky. Takhle to beru jako jinak. Samozřejmě každý si hraje s čím chce. Help the rat, and the rat can help you, Mr. Wayne. The rat hears many things. He can find where your friends are, maybe even your family. Find my son before to ani nepostřeneš, you will know a já to svícení můžu klidně vypnout. An eye, right? Tam to není problém, jako můžu změnit barvu, nebo to úplně vypnout a teda, jako můžu to nastavit, jak chci. Take what you need before you continue. Není lepší to jako, hele, každému se hodí do ruky něco jiného. Já jen prostě fakt jsem zvyklý od malička trojúhelníček kolečko, jo, a to jejich Xboxácký posraný YB, to mi připomíná prostě starý čínský hry, ty vole, víš co. A prostě mi přijde zbytečně velký, to je všechno, jako, říkám, kámo s ním hraje a nemůže si ho vynechválit, ale protože prostě každý mu se hodí do ruky něco jiného. Stejný jako myši. Každý má dá prostě jiný typ myší, to je všechno. Tady nic není. Thunder! Stál 1600 dubísku. Nebo 1500, já nevím, vole. Já jsem si to kupoval, když PlayStation vyšel, tak jsem si koupil asi za dva týdny po tom, co PlayStation vyšel, jsem si koupil ovladač.
říkám, to svítění si můžete vypnout na počítači, na PlayStationu, nevím, jestli to jde. Jo, tam vím, že každý hráč má jinou barvu, jakože player 1 má modrou. Ou, kravičky, asi nejspíš. Pak má další má červenou, další má nějakou fialovou nebo růžovou a další má zelenou snad. Já, how long has it been since you looked outside, Mr. Wayne, to make order out of chaos? Co? Well, no tak potěž prdel, teď nechápu. Chaos is winning by a mile. A do prdele, to jsem asi neměl mačkat. Teda střílet tam, nevadí. Bohužel jsem Kennyho opustil. Bylo to jeho přání, víš co. Ale nechtěl jsem, váhal jsem asi ty vole minutu. Možná dvě. Hop. Není tady něco? Ne. Down here, life will begin. Below the circles of hell. Below the moving plague of death. Within the labyrinth, paradise will be reborn. But that will be the future, Mr. Wayne. Ale jako osobně, tady to jak píše, že jako jestli ti to fakt na PlayStationu ukazuje, že zdraví je zelený, jo, a tady to mi přijde totální píčovina. Úplně naprosto zbytečná věc. Jo. Jako, to abych se podíval na HPčka, když je ve většině hrách, máš nalevo, napravo, nebo někde, tak jako abych já hrál celou dobu a vždycky, jo dobrý, žiju, jo dobrý, ještě nejsem mrtvý, to mi přijde stupidní, ty vole. Nebo takový, nevím, úplně zbytečný prostě. Navíc to žere baterku a já si to můžu na počítači upravit, dát si úplně jiný barvy. A tedy. Jo. Ne. Dobrý. Maria, já jsem machr. Teď. Nice. Vypnout. Tamhle další ztracený pokojíček. More and more books. So many pages in your head can make anyone crazy. Jsem asi nemusel brát. Co? If you need my help, you just need to call me, Mr. Wayne. Mr. Wayne. Já jsem připravený jak Batman. Through my personal hell. Here it is. Take a look at the photograph. It won't be difficult to recognize the son of the rat, but be careful with the other men. The living are just as dangerous as the dead.
these drawings are different from the previous ones. They describe the bombings that affected the city at the beginning of the epidemic. Já jsem se chtěl na něco rychle podívat. Už je to tak nějak normálně lidí, takže to je fajn. Jak jsem se dostal do podzemí? Asi jsem tam slez? Já už nevím, ty vole. Abych ti pravdu řekl. Fakt nevím, nespomenu si, ty vole. Já jsem tam spát? Jo, já jsem tam spát. Hop. Hop. No a zítra pokud budu ráčič, no tak. To bude podobná účast. Utíkám! These traps look like they've been designed to protect against the dead and the living. Baví vás to aspoň někoho trošku? When the epidemic spread to Seattle, the people made a stand, tried to fight. Think. Many died, and then returned to consume the few that didn't. Then the military tried to fight back at the shadows. Look around and see how that ended. Jo, třeba ten repráček, ten mi přijde jako zajímavá věc, jo, to stejný ten touchpad mi přijde zajímavý, ale... Mě nikdy PlayStation nevadil. Mě nevadí jako ani Xbox, jen pro mě prostě PlayStation má víc exkluzivních her, které mě zaujaly, než Xbox. Tak jsem rád, že aspoň někoho. Jo, to si vlastně psal, že si budeš kupovat Destiny. Něco mi blokuje výlet. Ale co? Jo, něco blokuje tu mašinu. A tady to?